Erasmus Plus, mapuje mou cestu od mých 17 let. Na prvním školení pro pracovníky s mládeží jsem byla v Polsku a potkala jsem tam další účastníky z 15 různých zemí. Od té doby mě program zavedl do Litvy, Slovinska, Bulharska, Turecka a Portugalska a do celé Evropy. Také jsem měla mnoho projektů v České republice. Prošla jsem postupným vývojem od účastnice projektu po organizátorku a mezinárodní školitelku. Na každém kroku, na každém místě rostl můj zájem o neformální vzdělávání a jeho metody. Nyní pracuji v neziskové organizaci Hodina H. Podporujeme děti, mládež, dospělé, seniory, nezaměstnané a další skupiny. Baví mě být průvodcem pro mládež v jejich osobním a profesním rozvoji. Baví mě podporovat místní komunitu a sledovat její růst na všech úrovních, prostřednictvím různých akcí, síťování a podpůrných aktivit, které realizujeme. Erasmus Plus mi dal znalosti, osobní dovednosti a sebeuvědomění. Naučila jsem se komunikovat v různých jazycích, být flexibilní, pracovat v týmu, multitasking, být otevřená a chápající, řešit problémy, vytvářet nápady a měnit je v realitu. A nikdy se nepřestat učit, zatímco pomáhám ostatním s postupným učením a růstem. Baví mě práce s lidmi a jejich podpora, ukazovat jim příležitosti, které jsou pro ně otevřené, objevování jejich zájmů a sdílení životních kotrmelců a úspěchů.